V sobotu 10. března pořádal fotbalový klub ASK Lipůvka letošní sportovní fotbalový ples v sále obecního domu. V sálu bylo zcela plno. Hrála zde dvou až tříčlenná kapela Velvet z Blanska. Dvou až tří proto, že si ti dva hudebníci hrající na nástroje na některé pěvy přibírali třetího. Jinak si stačili jen dva, aby udržovali zábavu na vysoké úrovni. Měli předem připraveno značné množství zvukových pasáží, rytmických zvuků i několika nástrojů, ale i značné množství zvukových efektů a ozvěn. Svým vystupováním však uváděli sál do varu, neboť po celou hru skladeb se vlastně na pódiu nezastavili. Doplňovali hudební nástroje linoucí se z jejich aparatur o showmanská vystoupení s nástrojovými parádičkami, ale i různými parukami, nafukovacími nástroji a podobně. A to vše ve velkém tempu a v dlouhotrvajících sériích. Takže ač byli pouze dva a někdy tři naspěvy, vytvářeli skvělou atmosféru od samého počátku plesu. V sálu se téměř jako všude jinde na plesech nekouřilo. Kuřáci museli buď do předsálí, nebo před obecní dům. Ti, co si zvolili první variantu, se mohli dívat v předsálí do umístěných stálých nástěnek s tematickými fotografiemi úspěšných občanů Lipůvky. Velvet se v podstatě poprvé ve své produkci zastavil až při vyhlašování nejlepších fotbalistů sportovního klubu ASK Rapid Lipůvka ve všech kategoriích, které v minulém roce klub do soutěží nasazoval. Moderoval vyhlášení předseda fotbalového klubu ASK Lipůvka pan Ladislav Kristýn. Slavnostní předávání ocenění bylo z rukou bývalého trenéra Zbrojovky Karla Večeři, kterého předseda klubu v úvodu představil. Tak přistoupíme prosím k vyhlášení první kategorie. A to je nejlepší hráč přípravky našeho klubu. A tím nejlepším hráčem byl podle tedy ankety a hlasování odborníků vyhlášen Martin Švaňhal. Martine, řekni nám, kterému klubu fandíš. A Martin, chtěl bys to někdy dotáhnout až do toho prvního mužstva Brna? Jo. Tak my ti, Martine, přejeme, ať ti to vyjde. A tady máš dárek od nás, abys měl si v čem nosit ty sportovní věci. Jo? Nejlepším žákem byl podle hlasování zvolen pan Robin Bohatec. Robin Bohatec se nám vrátil z hostování z Kuřiny, obou nový fotbalista, šikovný. Tak Robine, co bys nám řekl? Je to velké překvapení pro mě a chtěl bych tady stát každý rok. Tak to je pěkné. Tak ti pozdravujeme, pane Večeře.
chce, ale já věřím, že bude stát na nějakým větším plavě. Tak Robinovi sportovní taška a přání hodně úspěchů. Tak přistupujeme do kategorie dorostenec, ale protože ten ocenění dorostenec tady bohužel není z toho důvodu, že dneska odjel na lyžařský kurz, tak asi požádáme nějakého jeho spoluhráče, který bude Marek Bouda. A podle ankety tedy nejlepším dorostencem byl pro letošní rok vyhlášen Tomáš Hochman, kterého všichni z fotbalové veřejnosti znají pod přezdívkou Upír. Máro, tak my ti předáme pro Tomáše dar, předávám trenér Večeřa. Pozdravím kamaráda, ať se vydaří. No, bych chtěl Tomášovi jménem všem poděkovat, kteří měli vlastně účast v Bolouhodě. Myslím si, že by byl rád, kdyby byl jiný čas na ty hory, aby tady mohl stát s tím hrem. Posledním a nejvíc očekávaným oceněním je vyhlášení nejlepšího fotbalisty za uplynulou sezónu. V kategorii muži tím oceněným je nikdo jiný než náš Michal, náš Míša, je to Michal Macko. Michal Macko, střelec 12 branek v letošním podzimní části střelil stejný počet branek, takže má našlápnuto překonání svého vlastního střeleckého rekordu. Tak Michale, my o tobě víme, že tvým zájmem kromě fotbalu jsou i taky babi, tak jsme ti si dovolili tento kalendář erotický. Trenér Večeřa ti řekne svoje k tomu. Tradičně byla zdejší tombola velmi obsažná, což mimo jiné je i odpověď, nebo spíše uznání dárců, řady firem, ale i soukromých osob pro vedení sportovního klubu a celého kolektivu trenérů a dobrovolníků, pracujících ve prospěch dětí a mládeže. První přetančení bylo v duchu country v provedení skupiny Pavla Loutského.
Po dalších dlouhých showmanských a hudebně precizních sériích přišlo druhé předtančení v podobě španělského rytmu v podání skupiny Loca por Tanga, choreografii Gabiny Kokešovy. V dalším čase po prvním přetančení přišel opět na řadu vynikající Velvet, který udržoval náladu na vysokém stupni. Ve druhém předtančení předvedl taneční pár tradiční španělské flamenco.